Prý se tady široko daleko nejlíp jí. Promiňte, pánové, ale musíte být členy. Kdo myslíte, že jsme? Každý se může někdy splést. No, celá oblast. Tady jsou. Nože? Nože co, pane? Chceme jíst. Možná by si pánové přáli. Jo, jo, rádi bychom si přáli. Tak tedy mohu vám navrhnout. Ne, nemůžete. Jen už nám přineste něco k jídlu a k pití. Víno tady pro pány. Stejně jsem očekával, že vláda rozhodne poslat sem k nám do města. Řekl jsem, abyste si nedělal starosti, Loperte. Zvědavost neničí jenom ženy. Ale vy neuvažujete. Ne, neberte mě tak doslovně. Nebudete zabíjet tajné agenty. Koupíte je. A ještě jsem nepotkal žádného, který by nebyl na prodej. Ano. Jestli to uděláte ještě jednou, koupíte ji. Lov na magdalenu s cibulkami, ledové kaštany, brambory na hrášku, žampionky. Doufám, že vám to bude chutnat, pánové. Co je na tom k smíchu, a? Voilà. Zdá se, že to bude ještě snažší, než jsme si mysleli, pánové. Chateau Nedidlo, pánové, velmi speciální víno. Dobře. Nedělej to. Co pak si neuvědomuješ? No to je dokonalé. Flertuješ s nimi, přestaň.
Přešvikující krávy. Neskutečné. Hanebné. Co by si dali, pánové, na závěr? Prosím. Chceš závěr? No. Tak závěr. Georgi. Mohu? Quantro che era so Gran Marnier. Ah, no. Tak jak? Když ti to vyhovuje. Vyhovuje by to. Všechno v pořádku, Georgi? Řekl, aby ty dorty zapálil, viděl jsem ho. To jsou flambované palačinky. Voilà.